Na koho byste se obrátili, kdybyste zažívali duševní obtíže? Jako první nás nejčastěji napadne psycholog, psychiatr nebo psychoterapeut, ale vzhledem k vytíženosti těchto služeb a k dlouhým čekacím lhůtám bychom vás rádi odkázali i na další a dostupnější varianty. Tou dostupnější variantou můžou být krizové linky, možná je znáte jako linky důvěry. Fungují anonymně a často non-stop a zdarma. Můžete volat odkudkoliv, ať už jsou 2 ráno, nebo zrovna rozbalujete dárky na Ježíška. Pro děti a studenty do 26 let funguje linka bezpečí, pro dospělé potom linka první psychické pomoci. Pokud řešíte obtíže vašeho blízkého dítěte nebo vašeho studenta, můžete se obracet na linku pro rodinu a školu. Nebojte se říct si o pomoc a o podporu.